Hustý temný dým zahalil už v brzkých ranních hodinách ve středu 9. ledna jednu z prostorných budov v areálu bývalého Svitu ve Zlíně. Kolem 5. hodiny vzbudilo většinu obyvatel hlášení o požáru a splodinách v ovzduší. Zhruba 150 profesionálních i dobrovolných hasičů ze 30 jednotek ze Zlínského i Olomouckého kraje se takzvané skryté hoření snažilo dostat pod kontrolu po celé dopoledne. Požár nám byl oznámen zhruba 15 minut po 1 hodině v noci. V současné době byl na místě události vyhlášen 4. stupeň požárního poplachu, to znamená, je to zvláštní stupeň, nejvyšší stupeň požárního poplachu. Na to, že v budově číslo 103 není něco v pořádku, upozornili zaměstnanci, kteří v té době pracovali ve skladě. Tři z nich se stačili nadýchat z plodin. V podstatě od propočátku toho zásahu museli hasiči zasahovat z vnější části. Ten objekt byl silně zakouřen a nebylo zřejmé, kde přesně hoří, v kterých podlažích. Ty první poznatky byly, že došlo k požáru pravděpodobně na úrovni prvního podlaží. Hasiči po svém příjezdu se ještě dostali do druhého podlaží, následně byli vytlačeni z budovy ven. Podle statika hrozí zhroucení 7 podlažní budovy, která sloužila jako sklad pro více firem, mimo jiné pro významnou společnost obchodující s elektronikou. Velitel zásahu tak zakázal hašení z vnitřních prostor. Byly evakuovány vlastně prostory nejbližších objektů, které se nachází vedle hořící budovy. Dále také krizový štáb, který zasedá, rozhodl o evakuaci některých školských zařízení, které se nachází vlastně v prostoru postupu toho mraku kouře, který jde z požářiště. Na místo byli také povoláni pracovníci chemické laboratoře hasičského záchranného sboru a pracovníci životního prostředí, kteří provádí monitoring ovzduší v rámci města Zlína. Kolem poledne se hasičům podařilo lokalizovat ohnisko požáru. S nepodajným živlem ale v bývalém baťovském areálu stále bojují. Jeho příčina zatím není známá. Škoda na majetku firmy, která sklad využívala, se odhaduje na 200 milionů korun.